Vítejte u nabídky skútru z Hongyu. Je to 125, kopie Yamaha Signus. Dá se řídit s řidičákem skupiny B, to znamená, kdo má řidičák na auto, může sedat na tento skútr. V techničáku je veden jako stříbrný, protože už je starší, má plasty částečně vyměňované a proto je spodek červený, kufr je modrý. Skútr má na jeto 17 000 km, vepředu má kotoučové brzdy a motor je tedy 125, jednoválcový, kopie licenční Hondy, 152 QMI, je to velmi běžný motor, dává se do letčeho, co z Číny přichází, takže náhradní díly a opravy nejsou problém. Skútr má několik úložných prostorů, jednak přihrádku před řidičem, háček na zavěšení tašek nebo jiných zavazadel, prostor pod sedlem a samozřejmě kufr. Skútr má i alarm a imobilizér, zamykání řídítek.